Zdravím všechny fanoušky z jakýho kanálu. Dnes tu máme hlasovací video, ve kterém budete moci hlasovat o nejlepší akci z jakýho poháru. Nabídneme vám 8 akcí, z níž do dalšího kola postoupí akcí 6. Hlasovat můžete v komentářích pod tímto videem. Můžete hlasovat maximálně pro 2 akce. Akce číslo 1. Lukáš Miculka a jeho využitá přesilovka, kterou završil po zblokování ruským obráncem dorážkou za záda Konstantina Barulina. Hlasovací číslo 1. Akce číslo 2. Krásná finská kombinace kolem mantinelu s přesnou přihrávkou před branku, kterou úspěšně zakončil Juha-Pekka Hataja. Hlasovací číslo 2. Akce číslo 3. Přesné a prudké zakončení ruského útočníka Kaňufadina, který propálil vše, co mu stálo v cestě. Hlasovací číslo 3. Akce číslo 4. Rychlé a jednoduché zakončení přesilové hry Finska, které nekompromisně umístil Jori Lekteré. Hlasovací číslo 4. Akce číslo 5. Perfektní individuální práce útočníka USA Toma Kavanaha, který nejprve založil akci v oslabení, při ztrátě puku skvěle forčekoval a nakonec získal kotouč, který po prvním bloku úspěšně dorazil do švédské branky. Hlasovací číslo 5. Akce číslo 6. Samostatná akce Marka Vorla v semifinále, která ukončila české trápení a posunula český tým do finále poháru. Hlasovací číslo 6. Akce číslo 7. Americká souhra a šikovná práce s hokejkou Kendla McArdla, který namazal Tomovi Kanavahovi přihrávku do prázdné branky. Hlasovací číslo 7. Akce číslo 8. Již po třetí je tu Američan, tentokrát Ryan Dingle, který se vypořádal se švédskou obranou a dorazil vlastní střelu. Hlasovací číslo 8. Hlasovat můžete do konce měsíce leden. Nejlepších 6 akcí bude vybráno do dalšího kola. Děkujeme, že jste tady s námi a u dalšího videa nashledanou.